služby vlaku. Vlak LG číslo 1022 dopravce RegioJet ze stanice Přemyšl Lumny s příjezdem 6 hodin 37 minut bude o 130 minut opuštěn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opuštěn z důvodu pozdního příjezdu z dráhy jiného provozovatele. Attention please. Delay announcement. The train RJ number 1022 operating